Hm, co je to? Ahoj Ahoj, Freddy, a ahoj, Bunny. Nevidíš hlídače? Zase dělá ten trik. A ten mě nezajímá. A, ale když ho vidíš, tak je ho těžké poznat s Tomskou. Hm, no a co? Takže on to nikde není, to může jít teď? Hm, co to je? Zasvuk co to sakra. Auva, sakra, dobrá. Hele, ty vidíš hlídače? Tole. <klič> to je hlídač. Ne, to je Freddy. To je hlídač, si je říkám. Hm? Auva, dobře, jestli to je Freddy, tak pojďme pořád tu baterku z výdělka, ha. Deviš desší, já ho děsím. Ještě jednou uvidíš. Ne, fuck, ty klídek. Jak klídek? No. Už mi to řekne bomba. Bomba? jsi. A Mě nezajímá, jestli to je Freddy. Chtěl bych se dostat k jeho baterím. No. A dost. Odhal se hlídači. Uh, ty ho zničíš. Ah. Dobře, kde je Freddy? Byla by, bylo by, by. Freddy. Jo. Tak, a ty co do Fredově Super. To není super, a ti víš, oči. To, o co to, to vlastně jde? Uh, Něhdy řešíme hlídače. To je hlídač. Ne, myslím, že to je Freddy. Proboha, ty jsi Freddy. Mm. Mm. Ne. Kam jdeš? Nechápu, mizím je jedna důkaz. Mengo? Mengo, ahoj. Kolik je? 5,59. 5,59. Je to hlídač. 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 Patrí je. Ne, já jsem v rode, vidíte. Mm. Esper. <laughs> <coughs>